Dobrý den. Pokud trpíte bolestmi v oblasti chodidla, lítek nebo celých nohou, tak si dneska ukážeme protažení chodidla pomocí tenisáku, že oblíbená pomůcka, takže si ji někde najdete. A budeme se dneska věnovat chodidlu a bolavým zónám v oblasti chodidla. Pojďte se projít. Pokud máte místo, tak je dobré projít se sem tam po místnosti a všímejte si, jak odvíjíte chodidlo od země, jestli ty nohy jsou takové těžké, jakým způsobem se vám chodí. Protože budeme porovnávat ten vjem váš s tím, který bude po tom protažení pomocí toho tenisáku. Takže tenisák si dejte na zem. A nebudeme pracovat v oblasti prstů, ale až pod prsty. Takže začneme pravou nohou, aby jsme byli všichni stejně. Takže tenisák si dejte pod pravý palcový kloubek. Pěkně si přitlačte ten tenisák do země a pomalu táhnete ten tenisák směrem k patě. Není to takové to frdlání, to nepotřebujeme. My potřebujeme uvolnit tkáně, takže ty tkáně potřebují čas. Pokud byste tam jeli rychlejším pohybem, vy byste ty tkáně stimulovali, to my nechceme. Takže opravdu od palce směrem k patě, k patní kosti, můžete cítit někde takové bolavé body, opravdu to tam může někde bolet, zatím se tam nebudeme zastavovat. Nadlehčíme, vrátíme tenisák zpátky, znovu přišlápneme a jedeme znovu v oblasti, nebo po té palcové straně chodidla. A pojedeme ve třech paprscích, pojedeme od palce směrem k patě, od prostředníčku směrem k patě a od malíku směrem k patě. Vždycky ve třech těchto tazích, jenom uvolněte, přišlápneme tenisák a jedeme ještě jednou. A, takže uvidíte potom, jaké bude to uvolnění toho chodidla. Klidně, když teďkon při tom posledním jetí tou palcovou hranou ucítíte nějaký bolavý bod, malinko se tam zastavte, přitlačte na něj. Ne tak, že přitlačím, až se mě udělá zlé, ale trošičku, aby jsme ho povolili. Takže nesmí ta bolest být nějaká, aby vás úplně ochromila, ale je to bolest, kterou jste ještě schopni snést a zdá se vám taková jakoby příjemná v uvozovkách. Povolíme. Půjdeme druhou tu linii toho chodidla, takže od prostředníčku přišlápneme si a pojedeme pomalu směrem k patě. Tady vidíte, každý ty bolavé body má trošičku jinde, takže pomalinku je to takový tažený pohyb, kdy protahujeme fasciální tkáně v oblasti chodidla, povolíme, nadlehčíme, jedeme po druhé, té středové linii a je potřeba opravdu s tou fascí pracovat. Pokud dámy chodíte na podpacích, tak jenom to, že máte patu zvedlou nahoře, tak už tím si zkracujete tady tu oblast toho chodidla a můžete s tím mít potom veliký problém. Povolíme. Poslední ta linie středová od prostředníčku směrem k patě. Jsou důležité, pokud běháte dobře odpružené boty, i v práci, abyste měli, nebo pokud v těch botech chodíte celodenně, tak je dobrý investovat do těch bot, aby měli měkkou stálku odpružení, aby se dali ohýbat ty boty všemi směry. Jenom si povolte, pojedeme od malíčku. Takže přišlápneme malíčkový kloubek a jedeme k patě. Aby ta bota byla pružná, aby se přizpůsobila té noze. Ne, aby byla ta podrážka tvrdá, samozřejmě jsou pracovní boty, kde je to potřeba, aby ta podrážka byla trošku tvrdší, takže tam samozřejmě se jde po té bezpečnosti práce. Tak, malíček směrem k patě, zase pokud byste někde cítili nějaký bolavý bod, klidně si přišlápněte ten bodík. Je dobré mít tu nohu pod kyčlí, abyste neměli tu nohu někde vepředu a pak se tam káceli při tom protahování, takže pěkně si tam přišlápněte ten tenisák. Tak, klidně můžeme zůstat na nějakém tom bolavém bodíku, zase to tam doprotáhneme a jenom povolíte.
Teď si dejte ten tenisák zhruba tak do prostřed chodidla, ale malinko blíž k prstům. Doprostřed chodidla, malinko blíž k prstům. Patu máte na zemi a jenom pustíte prstíky směrem dolů, šlápnete na ten tenisák a jako byste chtěli tím chodidlem obejmout ten míček, jako bych ta noha chtěla obtéct ten tenisák. Můžete vidět i takové zbělení v oblasti toho nártu, takže protahujeme krásně kloubečky, protahujeme krásně ty tkáně v mezi prstním, ne v mezi prstním, ale mezi nártními kůstkami. Takže tam jsme někde tady v oblasti za kloubkama prstů, můžeme povolit, jedeme kousíček víc dozadu směrem k patě, pata je stále na zemi a zkuste znovu obtéct tou nohou ten tenisák. Může to být tady bolavější pro vás, ale nemusí to být tak, že tam nemusí být takový tah těch tkání, jo? Ale může tam být zrovna nějaký bolavý budík. To samé, když máte patní ostruhy. Jo? Může to být způsobeno tím, že máte nejenom zkrácený lýtkový sval, ale i zkrácenou tu plantární fascii, takže pokud máte tyhle ty problémy, cvik pro vás. Jenom si povolte, tenisák si chvilinku dejte stranou a zkuste se zase projít. A jenom sledujte rozdíl mezi pravou a levou nohou. Většinou lidé udávají, že ta noha, kterou procvičili, je taková lehčí, že jim maličko vystřeluje víc do toho kroku, že ten odrazová fáze toho kroku je taková svižnější. Takže můžete cítit, že ta pravá noha je trošičku povolenější, lepší. Zastavíme se, stejně tak budeme pokračovat na druhé noze. Takže jdeme levé chodidlo, balónek pod palcový kloubek a pomalinku jedete směrem dopředu nohou a balónek vám vlastně se pohybuje směrem k patě. Takže zase ten pohyb je pomalý, tažený. Opravdu pokud chcete protahovat chodidlo, tak si na to udělejte čas. Není to to, že jako mám 2 minuty, jdu na to. Za 2 minuty to opravdu neprotáhnete. I tady to lehce zrychluju. Klidně s tomu dejte ještě delší čas. Klidně tomu opravdu věnujte 50 minut minimálně. Tak, poslední na té palcové hraně. Jo, a zase táhnete, krásně ta fasciální tkáň by měla se klouzat jedna vrstva po druhé, takže my tam protahujeme opravdu ty fascie, ty obaly oproti svalovým vláknům, takže je potřeba tam tu kluznost zachovat. Pojďme od prostředníčku směrem k patě. Zase můžete mít větší bolesti v oblasti té paty, v oblasti jo, začátku té patní kosti. Jo, u těch ostruh je to docela problematické. V období, kdy přezouváte zimní boty na jarní, na letní, naopak letní, když jdete z letních bot do zimních nebo do podzimních, může to být období toho, kdy ta patní ostruha se vám ozve nebo ty bolesti nohou, protože měníte ty stélky, měníte opravdu postavení té nohy trošičku v té noze, takže tam na to si dejte pozor, může se to tam objevit v tom mezičase. To měnění, přezouvání těch bot. Tak a půjdeme pomalinku od malíkového kloubku, po té malíkové hraně zase si přišlápněte hezky a jedeme po té malíkové hraně směrem k patě. Zase můžete se vždycky zastavit někde na tom bolavém bodíku, přišlápnout si chvilinku. Tak, jedeme druhou, po druhé. Po té malíkové hraně. No, snažte se tam nestát zhrouceně, pěkně si našlápněte ten tenisák. A poslední, třetí protažení. Od malíčku směrem k patě. Postavíme si tenisák pod kloubky prstů. Někdo tam máte takový otlak,
jak vám padá příčná klenba, tak přesně pod to místečko našlápneme si na ten tenisák, pata je na zemi a to chodidlo obtéká ten balónek. Klidně pokud máte třeba i menší míček, klidně můžete i s tím menším míčkem využít to, co máte doma. Tak zase můžete, když se podíváte na ten nárt, tak vám může zbělet oblast toho nártu, jak krásně protahujeme tkáně na té noze, povolíme, posuneme balónek směrem k patě, pata na zemi a zase si našlápněte na ten míček, jenom si povolte tu nohu, povolte to chodidlo. Tak ještě chvilinku vydržíme. Tak každý takovou intenzitu, kterou zvládnete, pokud by tam byl ten bolavý bodík, tak abyste to tam zvládli. Tak povolíme. Balónek pryč, zkuste se zase projít. Pocitově porovnáváte pravou levou nohu, pravé levé chodidlo. To, jak se vám jde, jestli se vám jde více zlehka, jestli vám ty nohy lehce vystřelují v té odrazové fázi kroku, tak jste cvičili dobře. Takže žádné ješky, žádné šmrdlání po tom chodidle, ale opravdu dát si ten čas a ty nohy si protáhněte. Nosí vás celý den, celý měsíc, celý rok, celý život, takže se to určitě zaslouží. A já se budu těšit někdy příště.